Čau, tady Moloky a tady Mandis. A dneska tady Moloky paří takovou párkonu mapu, pičku malou, no. Tak jdem. Kterou jsme si stáhli. Nějaký to nejde. Takový vesničánci. To bylo jen tak. To nevím. To nevím. Ty kráso, tak ještě. Takže celé znovu. Oj, po mě něco leze. Něco Ečko. OMG. Cože? Jinak tahle mapa je easy, jo. A Moloky mám problém i s ní, takže OMG. Dáme Landis, nechci se vytahovat, ale dal jsem to za 5 sekund. Oh shit. Oh fuck. Ale jak spadne. A tam je party. Tak tenhle jump asi Moloky moc nemá rád. On to dal. Oh. Oh shit. Skoč rovnou na ten blok. No. Ty krásu, celé no to je asi všechno. To ukončíme, mě to nebaví natáčet. Tam je konec. Dej Optifine, abyste viděli, že tam je fakt konec. Na tu cedulku. Jo. The end. Tak čau lidi tady na Inlande. Odběrujte, lajkujte i komentujte a Moloky tady čau.